Tak ahoj všichni, zdravím vás dneska. Jsme se tady zešli s kamarády na rybách. Honza Reinhardt přijel z Teplíc, Raďa. A tak dneska jsme si parádně zachytali. Já jsem dneska na dnešní chytačku si připravil. Tady vám ukážu. Method Mix Powerfish. Je to na bázi rybích mouček, ale myslím na tečka na tady tu dobu, na studenou vodu je to vhodný celkem. K tomu přidávám ještě peletky 2 mm. Taky od nás nový S-Mix. To vlastně ten nový S-Mix Premium. Tak, celek. Samozřejmě mám to rozdělaný zvlášť a celek vypadá takhle. Takže já dneska chytám, dá se říct, 50 na 50. Jo. A na podháčku dneska se mi osvědčilo jahoda ryba. Tak možná takhle bude lepší vidět. Jahoda ryba, barva taková růžová s bílým proužkem, ale dneska je to velmi dobrý. No je to pop-up samozřejmě a dneska fungovalo to mi jakoby najlíp, no. Z rána se povedl jeden big fish kolem 10 kg a pak už byly samozřejmě menší ryby, ale zachytali jsme si parádně a o tom to je, no. Tak jo, mějte se. Čus.